Teď navštívíme místo, kde se miminka nemluvňátka učí znakovat a přitom jsou slyšící. Slyšící, to musí být zajímavé. Klub K2 je teda první rodinné centrum vlastně v České republice, které pořádá kurzy znakové řeči pro batolata. Jsou to kurzy pro rodiče. Ten dvouhodinový seminář vlastně obsahuje základní informace o programu Baby Science, na jakém základě vlastně ten program vznikl. Dozví se o těch odborných studiích, které vlastně se dělaly na dětech, v tom, aby dokázali, jestli to ty děti nebude zpožďovat ve vývoji řeči. Prokázalo se, že vlastně spíše naopak. Dozví se o tom vlastně, kdy je vhodné začít, jak začít s dětmi, jak znakovat, anebo proč zapojovat třeba i širší rodinu. Je to pro batolata, je to pro děti zhruba tak asi od 8. měsíce věku a znakují v podstatě až do té doby, než se naučí mluvit a postupem, jak se učí slova, tak zapomínají znaky, nebo přestávají znakovat a vyměňují je za slova. Protože mám děti v problematickém věku, roční dítě a dítě téměř 5leté a žádlí na sebe a tak různě, tak se mně to ukázalo být jako velice, velice příjemná pomoc. Protože to starší dítě má možnost se učit něco ode mě a učit to mladší dítě a má navrch v tu chvíli a pomáhá mi a musím říct, že došlo v podstatě k výraznému sklidnění situace v tu chvíli, protože starší dcera se snaží mnohem víc a je důležitá, takže proto to vlastně vytrvávám a tenhle efekt si vychutnávám. Já nemám srovnání moc, protože mám jenom jedno, takže nevím, jak by to vypadalo, kdyby neznakovala, ale v podstatě tak, když ji srovnávám třeba s dětma, který znám ze sousedství a podobně, tak ona skutečně se mnou komunikuje. A komunikuje se mnou pomocí znaků a místo toho, aby třeba se vztekala nebo plakala, aby prostě, když něco nechce, tak nemusí říct, že nemusí prostě začít plakat, že třeba už nechce jíst. Prostě ukáže all done, hotovo mám, už mám to jedeno. Nebo když jsme venku a ona chce dovnitř, tak mi řekne, že chce dovnitř, nemusí začít plakat a já nemusím se snažit vymyslet, proč zrovna pláče a co je ten důvod. To je nějaký mravenečný. Ne, mami, to je slon, koukej. Pro mě tady to znakování bylo taková příležitost, jak zkrátit to období, než dítě začne mluvit. A tím, že jsem nějaký znak ukázala, tak to pro mě byla jistota, když ona to zopakovala, že vlastně mi rozumí a ta komunikace mezi náma teda viditelně zlepšila. Používáme znaky dodnes, kteří jsou vlastně 2 roky a některé znaky už samozřejmě prostě mluví, takže už je nepoužíváme, ale některé znaky, naopak zase některé slova už dopředu člověk ví, že jsou složitý, tak se první naučíme znakovat a pak postupem času se prostě zapamatuje to slovo. Třeba moje Sofia, když se naučila říkat ham, tak přestala používat znak pro jídlo. Už nebyl důvod, že jo? Teď už mi umí říct ham, tak proč by znakovala. Ale když řekne, že chce přidat, tak používá znak přidat, protože to ještě říct neumí. Jak se začne učit slova, tak vlastně znaky opouští. A třeba v naší rodině, protože my jsme dvojazyčná rodina, je zajímavé i to, že ona si spojila české slovo, anglické slovo a znak. Takže já díky znakům vím, že vlastně její slovní zásoba v češtině je stejně velká jako v angličtině.